plném proudu jsou zahradnické práce na městské zeleni. Technické služby Otrokovice už tradičně vyvěšují na veřejných prostranstvích například muškáty. Jarní období je období, kdy je na veřejné zeleni nejvíc práce, protože se musí stíhat nejvíc činností. Nejvíc samozřejmě práce je se sečením trávníků, kdy musíme zvládnout posejet 80 hektarů veřejné zeleně. Trošku nám tady pomáhá počasí, kdy to suché počasí v květnu ten růst trávníků zbrzdilo, takže já si myslím, že to stíhalo celkem bez problémů. Vedle tradiční městské zeleně se technické služby starají také o stovku záhonů. O ty květinové záhony pečují děvčata z naší zahrady. Jenom pro představu, ročně se tam vysazuje zhruba 17 000 letniček a závěsných muškátů nebo surfíny do závěsných nádob. Takže zrovna teďka finišujeme s výsadbou těch závěsných květináčů, které jsou před společenským domem, na náměstí a v nově upraveném přednádražním prostoru. A teďka to mokré počasí nás trošku zbrzdilo s výsadbou květinových záhonů, ale do konce příštího týdne bychom tyto práce měli ukončit. Další velké množství prací při údržbě zeleně je ze stříhání živých plotů, protože ty teďka narůstají. Musí je samozřejmě stříhat podél chodníků, v rozhledových trouhelnících křižovatek, tak aby nespůsobovaly nějakou dopravní závadu. Je potřeba neustále odplevelovat stávající výsadby, ořezávat proschlé větve nebo dokonce kácet suché stromy, když se takové nějaké vyskytnou. Takže teďka skutečně na té veřejné zelení je práce hodně, ale myslím si, že to stíháme bez problému. Komise státní a památkové péče v rámci Otrokovicka při svém posledním zasedání rozhodla o poskytnutí finančního příspěvku ve výši 99 000 korun na opravu kostela svatého Jílí v Pohořelicích. Sakrální památka totiž nutně potřebuje rekonstrukci. Na území správního obvodu Otrokovicka je 19 kulturních památek, které ministerstvo kultury eviduje, a ta naše komise, jejíž má být tyto 4 roky čest být předsedou, tak se zabývala tím, jakým způsobem tyto památky by dokázala ochránit na proti tomu zubu času, jak se říká. O podporu letos nás požádali 2 památky z těchto 19 vydefinovaných a my jsme se rozhodli podpořit jednu z nich výraznější dotací, a o něch 99 000 korun, které má naše komise k dispozici, jsme doporučili, aby ministerstvo kultury věnovalo na obnovu a podporu kostela svatého Jílí v Pohořelicích, který je dneska v dezolátním stavu, a my bychom chtěli, aby tento kostel prošel obnovou. Místní farnost zvažuje rekonstrukce v řádu 400 až 500 000 korun. A tato dotace by jim k tomu mohla výrazně pomoci. Město Otrokovice se o historické památky chce dobře starat i v dalších letech. Do budoucna bychom chtěli, aby i ostatní majitelé těch památek, které jsou ve správním bodu Otrokovicka, se zajímali o možnost získání dotačních možností z ministerstva kultury na jejich obnovu a aby se nám třeba přihlásili. Každá koruna, která jde do obnovy toho, co nám tady zanechali naši předci, jsou dobře investované peníze. Návštěvu až z dalekého afrického Súdánu přivítali žáci otrokovických základních škol. Ti se na vlastní oči také přesvědčili, jak se připravuje jídlo i nápoje přímo na ohni. Zhlédli pražení kávy a seznámili se s životem súdánských dětí. Otrokovice totiž již druhým rokem pomáhají dětem i dospělým v súdánské vesnici Wad Ben Naga. Vedle dárků pro děti se město spolu s dobrovolníky přičinilo také o výstavbu čističky na pitnou vodu. My jsme ty první kontakty registrovali zhruba před 3/4 rokem a pan Pelikán nám popsal situaci, která je v Súdánu a přímo v té vesnici předmětné, teda, kde ty podmínky životní jsou naprosto tragické, a my jsme se tedy rozhodli, že podpoříme tuto vesnici. Ten první projekt byl nastavený tak, že věnujeme finanční částku na vybudování studny a po případě na dovýbavení základních škol v této vesnici. Nicméně dnes jsem se dozvěděl, že ten projekt se poněkud pozměnil, takže studna se kupat nebude, ale bude se budovat čistička, takže tyto naše peníze šly právě na vybudování této čističky. My bychom chtěli pokračovat v té podpoře ještě minimálně další 3 roky, tak abychom po těch 3 letech tedy dostali zprávu, že ta čistička teda už je funkční a pomáhá teda lidem v této vesnici. Abychom si popsali tu situaci, tak tam je to tak, že lidé pijí vodu z Nilu, takže tam je obrovské nebezpečí různých nemocí, a tak prostě je potřeba těmto lidem pomoci.
Ta přidaná hodnota tohoto projektu spočívá také v tom, že tito lidé prostě chodí nám po školách a říkají, jak se tam žije, a jsou tam praktické ukázky, prostě jak se třeba praží káva, jak se vaří káva, a prostě děti se seznamují s jinou kulturou, než je ta evropská, než je ta středoevropská, takže je to ohromný projekt a já mám ohromnou radost, že také máme tady mezi sebou ředitele škol a máme tady mezi sebou zastupitele, kteří ty informace dostanou přímo od těch zástupců této obce a prostě mám z toho velice dobrý pocit. Spolupráce mezi Otrokovicemi a Wadbennaga, což je vesnice velikosti našeho menšího města, začala díky vykopávkám, které vede Národní muzeum, již třetí, vlastně čtvrtou sezónu, a díky šéfovi skupiny, která tam kope, doktoru Pavlu Onderkovi, rodákovi z Otrokovic. A doktor Onderka začal s touhletou iniciativou zcela zdola, takže díky své rodině, která v Otrokovicích pracuje ve školství, nejdřív sebral hračky a školní potřeby pro tamní školu a odvezli je tam spolu s expedicí, a posléze dokonce se mu podařilo rozjet nebo iniciovat spolupráci, kterou přebralo město Otrokovice a uzavřelo partnerskou smlouvu s Wadbennaga. V rámci této spolupráce Otrokovice se zavázaly pomoci při vybudování zdroje pitné vody, která ve Wadbennaga není, a při rekonstrukci tamní školy. Wadbennaga na druhé straně se snaží Praze jednak pomáhat expedici Národního muzea a snaží se prezentovat tady v Otrokovicích sudánskou kulturu, což je to, co právě dnes jsme přijeli předvádět do otrokovických škol. Ve Wadbennaga v Republice Súdán působí od roku 2009 archeologická expedice Národního muzea, která zkoumá ruiny starověkého města, které zde existovalo před 2000 lety. Během 4 výkopových sezon se nám podařilo odkrýt několik důležitých chrámů. Pokračujeme v průzkumu paláce královny Amany Šachéto, který představuje největší palácovou stavbu z doby tzv. Meroického království, která byla objevena v Súdánu. Lokalita Wadbennaga patří mezi nejdůležitější archeologické naleziště Republiky Súdán. Je to lokalita, která by během několika málo let měla být připsána na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. A v současnosti víme, že zde ve starověku existovalo město, které mohlo mít až 20 000 obyvatel. Z města se nám dochovalo několik staveb, mezi ně patří také nejlépe zachovaný a také největší palác z doby tzv. Meroického království. Dále jsme odkryli již 4 chrámy a lokalita Wadbennaga slibuje další důležité objevy v následujících letech. Spolupráce města Otrokovice a vesničky Wadbennaga začala před přibližně jedním rokem, kdy doktor Onderka, který je rodák z Otrokovic, nás seznámil s životem místních obyvatel a nás to natolik zaujalo, že jsme se rozhodli prostřednictvím zastupitelstva města Otrokovice schválit jednostranné memorandum, kterým bude město Otrokovice pomáhat vesničce Wadbennaga po dobu tohoto volebního období. A pak také jsme se rozhodli pomoct v rámci naší charitativní akce rozsvícení vánočního stromu, kde jsme polovinu výtěžku věnovali na pomoc této chudé sudánské vesničce. Od té doby se událo mnohé za ten rok a jde vidět, že Súdán a Wadbennaga se o nás zajímají. Děti si vyměňují své obrázky, děti si vyměňují své zkušenosti a já jsem velmi rád, že ta naše pomoc, která je opravdu symbolická pro tuto vesničku, tak prostě se setkává s ohlasem. Setkává se s tím, že prostřednictvím doktora Onderky dokážeme přivést dary od našich dětí ze základních škol a dokážou také děti v Súdánu ve vesnici Wadbennaga si to dary přijmout a radují se z nich. Je to velmi příjemné, měl jsem tu čest i osobně vidět rozzářené úsměvy malých dětí a rozzářené úsměvy starců ve vesnici Wadbennaga a je to velmi, velmi příjemné vidět, když prostě ti lidé si váží toho, že my se prostě dokážeme o ně postarat.
a dokážeme jim podat pomocnou ruku, že tady v Evropě někoho mají. A chtěl bych touto cestou velmi pochválit a poděkovat doktoru Onderkovi a panu doktoru Pelikánovi za to, že jméno Otrokovic šíří nejenom v Sudánu, ale zejména ve vesnici Wad Ben Naga, kde když se řekne Otrokovice, tak každému naběhne okamžitě voda, vodovod, a to jsou ty věci, kterými my tam pomáháme. Takže jsem velmi rád a děkuji touto cestou doktoru Onderkovi a doktoru Pelikánovi za tuto jejich pomoc. Já se přiznám, že jsem velice překvapen, že i ministr zahraniční Sudánu o Otrokovicích mluvil jako o první vlaštovce z České republiky. Velice mě to potěšilo, a když jsem zjistil, jaké věci se v Sudánu vlastně dějí, když jsem nějaké lehké náznaky už samozřejmě věděl, stačil jsem se divit a jsem rád tomu, že Otrokovice jsou prvním městem z České republiky, které tuto spolupráci mají a které podporují právě třeba i tu školu, o které jsme hovořili. Já jezdím do Súdánu už docela dlouho, přes 17 let, a setkal jsem se tam se spoustou humanitárních organizací, mezinárodních, nevládních, vládních, a jen s malými výjimkami bych řekl, že tedy k těmto velkým organizacím já nechovám důvěru, protože když vidím nebo kolik prostředků vydávají na administrativu, reprezentaci, požitky svých zahraničních pracovníků, tak skutečně nemám k těmto organizacím ve velké většině důvěru. Naproti tomu tohleto, to je projekt, o kterém vím, že ty prostředky jdou skutečně jenom a jenom těm lidem, kteří je nezbytně potřebují, a je to ne-li unikátní věc, tak je to věc, která, jejíž obdoba by se hledala někde jen velmi těžko.